do třetice. Ale tak já se otočím prdělí takhle, teďko neukážu to vám, no, takže hele, 3, 2, 1. Takže kluci a holky, to byla první show, jelikož jste skvělý, jsem nebyl vidět a ukážu vám poslední show letošního léta. Co ta pyramida, já ji zhasnu. Já ji asi zhasnu, ne? Zahraj to. Zhasni se. Já se zhasnu. Takže já se zeptám, chutnají vám letos Takže pojďte. Takže pojďte zase nahoru. A jdeme na to. Já vás vůbec neslyším. Takže je tady někdo nebo ne? Je tady někdo z Prahy? Jo, Český Budějovice. Dobře. Je tady někdo z Obříše? Neratovice? Takže 2 láhve.